najednou se objevil v Luhačovicích na hasičském plese, ale pan Tomio Okamura mě přiznal, že Moravu miluje, že jeho maminka pochází z Moravy, tak jako moje. Maminko, ahoj. Takže dovolte mi, abych mu předala slovo, aby vás pozdravil a pronesl zdravici na náš hasičský ples. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak já bych to snad uvedl na pravou míru, že skutečně, přestože o sobě říkám, že jsem asi jediný šikmoký Moravák na světě, tak moje maminka pochází skutečně z Blízké Bystřice pod Hostýnem, takže i do Luhačovic vlastně jsem jezdíval jako malý, my jsme jezdili na výlety. Ostatně můj tatínek, když se snažil přemluvit maminku, aby si ho vzala, tak si dokonce kousek odtud ve Zlíně koupil v 60. letech minulého století motocykl Pionýr a snažil se jí vozit okolo, ale nedařilo se mu, to teda musím říct, že se mu nedařilo velmi dlouho. A je teda pravda, že jsem se tady neobjevil náhodou, protože já tady jsem tak jednou za 14 dní, protože shodou okolností moje přítelkyně pochází z Blízkých na Pajedel, což je zajímavé, protože jak můj tatínek před více než 50 lety pochopil, že nejkrásnější dívky na světě jsou zde ve Zlínském kraji, tak a ženy, jo. Tak vlastně záhy jsem to pochopil i já, že tady jsou dívky skutečně nejhezčí. Oh.